Dvě noci, dva společníci, 50 000 kroků, jedna Natyla, les a vaše rady. Jdeme na to! Ahoj, zdravím, tady Natyla a vítám vás u nového videa. Já a Peca jsme měli mít oficiální kurz přežití v přírodě v Rakousku, který bohužel nevyšel. A tak jsme se rozhodli, že i přesto chceme něco podniknout. Vzali jsme věci, skauta Romana a vyrazili túrovat a přespávat na místo, o kterém ještě nevíme, protože k tomu jsem vyzvala vás. V průběhu našeho výletu jsem vás žádala o rady, protože abychom se pochopili, nikdy jsem nepřespávala v přírodě. Tady v Praze nemám ani spacák, natož cokoliv jiného. Zkrátka, nebyla příležitost. Tak začneme. Místo. A taky jste mi poradili, co si sebou zbalit. Sehnali jsme mapu. Jako, už jste někdy viděli člověka zhrouceného pod váhou svého vlastního batohu? A ty, sluší ti to takhle, jsi taková správná turistka teďkom. Dali si startovní pivo a vydali se na cestu. No pojď. To bude ještě nedozrát. Je výborné. Jako fakt? Jo. Zde můžeme vidět výpis všeho, co nás v noci navštíví. Ze všeho nejvíc, co jste mi radili, tak byla pevná, pořádná obuv. A teď vám něco ukážu. Tohle jsou prosím Pecovo boty. A já mám i normální boty, já prostě chci to hecnout a co to půjde, tak půjdu s touhletou, no. A takhle můžete vidět, že my jakožto youtubeři nachodíme tak dvojnásobek kroku, protože se vracíme pro kameru. Zábrek, tam dám i ten zábrek, jsem pro něco profotila. Very nice. Až mi z toho spadla čapka. Dankeschön. Tudy. A tudy. Já myslela, že tudy. Petře, jdeš první. Jakože bych to skočil? Kam to neurovnáš? To tě převáží ten batoh a přeletíš přes hlavu. Jako zlatá hodinka, sluníčko, krásný, ale zatím žádný výhled, Petře. Jako ten výhled trošku chybí. A abyste pochopili, tak dneska se rozhodl Petr vybírat místo spaní. Takže pokud se to nepovede, je to chyba tohoto pána. Ano, a když to povede, tak je to zavděčení se pouze tomuto pánovi. Jo. Použil jsem správný slovo. Jo, říkal jste skvěle. Okay. Teďka se otočte a zamávejte mi. No a nakonec jsem lokaci našeho spaní vybírala já s Romanem. A rozhodně nikdo neprotestoval. Houba, tak jsme asi našli místo našeho prvního spinkání. Já mám tyto dva stromy. A mě čeká si tady zavázat hamaku s tím, že... Co je? Ježiš, vám ten replen voní oproti mě. No a vy mi budete muset poradit, protože jsem to ještě nikdy nevázala. Tak, teďka střih, teďka vloguju já. A teď zjistím, že já tam nemám ty provazy a já je. Pojďme si znovu pustit předchozí záběr. K tomu fakt není provaz? Ne. Ale tak Roman má, to je správnej scout. A pustili jsme se do táboření. Pojďme ignorovat, že provaz jsme našli až ráno. A než se vrátíme k našemu tragickému táboření, udělám tady malou vsuvku. Ideu vašich rad v tomto videu započala spolupráce s Českou spořitelnou. Jak se totiž ukazuje a osvědčuje i v praxi, některé rady, které v životě dostáváme, mohou být dobré a užitečné, a některé třeba zase tolik ne. Je ale důležité umět si nechat poradit s něčím, co třeba i výrazně může ovlivnit naši budoucnost. Schválně, jakou nejlepší radu jste za poslední dobu dostali? Dejte mi vědět, ráda si počtu. A abych se dostala k jádru věci, tak Česká spořitelna, která se inspiruje mladými lidmi, přišla se skvělým krokem. A tím je, že od října bude možnost poradit se s bankéřem s financemi na online schůzce. Hezky z pohodlí našeho domova. A když už je řeč o pohodlí, pojďme se vrátit a podívat se, jak je na tom vlastně naše spaní. No, krása, Petr to má. A já mám ještě další dvě tečky, tyjo. Teďka je to takový... je to slabší. Ale koukám, že lidi všeobecně píšou, že úplně jedno, jakým uzlem to uděláš. No. Fakt jako reálně to by... Hlavně u tamtoho nevím ani, jaký uzel to byl, jako já už bych ho neudělal po druhý.
Naty, jak zatím hodnotíš tady tu hamaka experience? Teď jako spěcháme, protože za chvíli bude tma a ono dělat to vesměs s čilovkou už je taky jako není úplně moc fajn. Je. Takže myslím si, že zítra to bude lepší. Dobře. Provizorně rychlý to vnímám, že fajn. Hele, tak tohle byla teďka moje část a tvoje část. Ty už skoro spíš, teďka já musím dodělat tohleto. Abych dal střih a dáme si 15 minut na vylepšení našich příbytků. O 15 minut později, jaký ne, je váš progres? Počkej, nenahrávej si do karetu, klidni se. Jo. Ale už to bude tak jako 15 minutám, ne? Já... Natka rozhoduje, kdy bude 15 minut. Krása. Co se stalo? Tenhle. Už tak jako když Petře ucítíš někoho leže vedle tebe, jak to bude. Ale tak hlavně, že se to nějak zvládlo. Natálko. Natko. Ty vole, ten člověk je mrtvej. Jak jsi zababušená tam? Jak se vám spalo? Když se spalo až líp teď, to jsem se pak zabalila do teplé oblečení. Jo, ty jsi přeslíkala? Kolik je vůbec tak? Typni si. 8? 10. Ty jo. Spalo byste tady naprosto, naprosto dokonale nejít zima od země. Víš, já jsem po celou měla tuhle bundu a to nestačilo. No nic, jde se udělat čajík. Je to hezký, jak tu prosvítá to sluníčko, ale teda můj účest dost na přírodu. YouTuber v přírodě. Peťo, zopakuj přesně, co jsi právě řekl, co se píše na tomto papírku. Tady je obrovský jako papírek s varováním. Nepoužívejte to jako kempingový stan. A já tady v lese. Zdar! No a tento nepořádek zmizí za 3, 2, 1. Hotovo! A vyrážíme, protože kluci už mi utekli, tak ať je doženu. Tak jsme došli na nějaký první místo. Měli jsme ho doslova hned kousíček a tady nám krásně teče pramen. No krásně. Aby to celou dobu nebylo jenom jakože pohodička, ležárko, kafíčko, tak ty jdeme docela do pořádného kopce. A přichází čas na bombary! Někdo z vás mi poradil, ať si jako jídlo vyzkouším mre, aneb meal ready to eat, aneb jídlo připravené ke konzumaci. Tak si otevřeme. My jsme teda už měli večer lasagne a masovou konzervu. Chuťovka. Ty, voní to jak žrádlo pro psy. Jo, totálně. A teď tady máme teda vepřový s rýží a zeleninou. Tak se na to zvědavá. Jednoduše, tady máme v tom jídlo. Do tohoto to dáme a zalijeme vodou, přičemž tam proběhne chemická reakce a to jídlo steplá. Tyjo, to vypadá krásně. Kdy to vypadá skvěle. Jo, není to nejhorší, fakt ne. Suma sumárum bych na to měla jednu hlavní výtku a to je to, že člověk fakt tady využije tolik plastu. A tedy druhá výtka, je to těžký a drahý. Dá se určitě jít lepší cestou, my to chtěli pouze vyzkoušet. No a poslední destinace dneška, naše spaní. První koš za celou dobu. Tak, současně je mezi námi rozhodnutí, zda půjdeme tady touto cestou lesem, anebo sem na sluníčku až tamhle dozadu. No, ty jo. Ty vole, proč je tady ISO 5000? A nebýt vašeho rozhodnutí doprava, tak tohle to nevidíme, což děkujeme. Nebudu lhát, trošku mi tady v tomto terénu chybí ty Petrovy boty. V žabičkách to by bylo.
A tady je. To už mám něco po čím spát. Připomíná mi to ten horor s chatou v lese. Jo, hele, víte co, pojďme sem večer. A po jednou budeme chodit. Jo, jo, jo. Jo, takhle. Teraska. Bar u Randála. Je to bar u Randála. Ano, bohužel jsme teda ten bar o pár desetiletí prošvihli. Těsně, jo. Den utekl jak nic a my jsme dorazili na své druhé nosležiště. Tohle všechno by snad mohlo stačit, abychom měli klidný večer, abychom v noci nezjistili, že už nám uhasíná oheň a nemusel někde s čelovkama a baterkama chodit trochu dál, protože jak je tady ohniště už udělaný, tak tady jako v nejbližším okolí jsou všechny jako dřeva rozebraný. Už tady stavíme, jak budeme zase všichni spinkat. Já jsem to nakonec změnila, že dneska nespím v hamace, ale na lavičce, protože tady není úplně kam tu hamaku dát. A sice tam ty dva stromy vzadu jsou ideální, ale to bych tam musela ležet sama a to se mi fakt nechce. Tohle je jako geniální, že ty na ty zdolila jídlo. Jídlo? Vodu. Romane, ty jsi založil oheň a já jsem udělal pěkné záběry. Ano. A že se povedly. Já to udělám takhle na ty čtyři. Já to udělám na čtyři, protože jsme tři. Já jsem snad nikdy neměl takové opečené jablko. Omago? No, že to je dobrý, tak super. To je právě nejlepší. Ahoj, já jsem Peca, právě si osvětluju světlem, válí mě oči z toho a jdu okoštěvat tohleto jablko. Nejsem z toho úplně hotové, ale dá se to jest. Jako. To je moje rada vám, opít si jablíčko. Je to zajímavý recept, co si budeme. Pojďme. Dnes číslo dva, zatímco kluci se vyspali lépe včera, protože Petr dneska mrzl odzad, protože tady šíleně fouká. Už chápu, proč ten přístřešek má i z boku střížku. A Romanovi se rozjel zip bez pacáku, takže... Takže naprosto chápu, zatímco tedy já mě nešla zima odzad vůbec, jak jsem spala na lavice, kterou jsem si ještě podložila všem oblečením. To, že jsem spadla jednou z tak úzký lavičky, beru za veliký úspěch a pak jsem se vyspala určitě líp. Jenom se mi klasicky, vždycky, nikdy doma se mi nechce chodit na záchod v průběhu noci. Zásadně tady ano. A Péťa mezi tím udělal oheň. Taky jsme se ještě dneska rozhodli udělat si kávu. Ono by to asi bylo dobrý, jenom já nepiju kávu s cukrem, takže mě tam extrémně vadí cukr. Pétě vypadá, že je velice spokojený. Hej, to kafe je nebe třeba. Tak tohle je třeba nejdokonalejší chození už s batohem, co se dá, protože jsme se zbavili veškerýho jídla. Já už mám pouze jenom litr a půl vody. Takže ne 3 litry, no nádhera. Mně se jde teda krásně, co vám? Mně tež. Petr si zase stěžuje. To dá. No, co už loďočky? Lunchberg, tam míříme. A tohle je náš finální cíl. Toto je gastroorgasmus. No a drončoty za 3, 2, 1. A nakonec bych měla jednu nevyžádanou radu já. Dejte té přírodě více vašeho času a choďte tam. Neříkám hned rovnou přespávat jako my, ale i taková procházka udělá opravdu hodně. Reálně nepamatuji, kdy jsem si natolik psychicky odpočinula jako při tomto výletu.
Nakonec si na kanále též vyšlo video z tohoto výletu, takže se určitě můžete podívat i k němu. České spořitelně moc děkuju za sponzorování tohoto videa a že jsem se mohla stát ambasadorkou. No a já doufám, že se vám video líbilo a že pobavilo a uvidíme se u dalšího. Mějte se krásně. Zatím. Čau, čau. Jo a pivo až od 18.